Tak. Revitalizace nástupiště. Dvojkou je návrh Družení VOS, revitalizace nástupištěho nástupiště. Dovolte, abych krátce uvedla tento bod, který jsme měli na dnešní jednání, co nás k tomu vede. Před časem jsme se, tuším, na 12. zastupitelstvu bavili na toto téma. Shodli jsme se, že bylo vhodné plochu náměstí Svobody, která je poměrně velká, přesahá od úřadu až nahoru, skutečně koupaliště, celá tento území se nazývá náměstí Svobody, že by bylo hodné pojednat i prostřednictvím architektonické soutěže a dohodli jsme se, že město prověří, jaké podmínky je potřeba splnit, aby mohla být vyhlášená architektonická soutěž. K tomuto prověření už jim nedošlo, tak jsem si dovolila oslovit vedoucí kanceláře komory architektů, paní architektu Špačkovou. Ukázala jsem se jí na úskalí, jaká by mohla obce potkat při vyhlašování těchto soutěží. A dostalo se mi takového zajímavého materiálu, té brožury, jestli chcete, můžu vám poslat na hlednutí. Je to na každou stranu, brožura je oboustranná. Z jedné strany jsou stručně nastíněné podmínky těch architektonických soutěží, z druhé strany nějaké povídání a jsou tam z roku 2016 vlastně takové prezentace proběhlých architektonických soutěží. Domnívám se, že tam najdeme i záměry, které se svým způsobem mohou dotýkat Lepčic, minimálně různé soutěže na veřejná prostranství, parky, takové opravy, veřejné budovy. Co je zajímavé, je to, že u každé té soutěže je uvedena celková částka, která byla vyplacena na odměnu, protože jsem neřekla zatím, že každá architektonická soutěž pořádaná ve spolupráci s komorou architektů sebou nese závazek obce nebo města ocenit ty uchazeče na prvních třech místech. Myslím, že před časem jsme se tady o tom bavili v tom smyslu, že ty částky jsou přemrštěné, že je to drahé. Já si to nemyslím a myslím si, že tyto prezentace to dokládají. A jsem přesvědčená o tom, že z architektonické soutěže vzejde takový průřez různých nápadů, které mohou být inspirující a i překvapivé. A domnívám se, že náměstí Svobody, jako prostor, se kterým bych řekla, že dlouhodobě si město moc neví rady, neříkám, že je to jednoduché řešení, ale mělo by se pojmout tak nějak trošku s nadhledem, že tento prostor by si vyhlášení architektonické soutěže zasloužil. Navazuje to i na záležitost, kterou bychom měli probírat v navazujícím bodě, protože i ta křižovatka, která se nachází před městským úřadem, je součástí náměstí Svobody a domnívám se, že i ta by mohla být součástí této soutěže a mohla být tímto způsobem řešena jako nějaký varianta právě, protože architekti jsou lidé s kreativním myšlením a mohou napadnout řešení, která nikoho z nás bude napadla. Takže proto jsem to vám přinesla jako ukázku tyto brožury, byla bych ráda, kdyby se jim polistovali a nechali se inspirovat a nezavrhovali toto řešení. A abychom se tady o tom pobavili, jestli je město ochotno, nebo jsme tady ochotní zastupitelstvu touto cestou jít a udělat jakési průlohové řešení v rámci Lepčic, protože architektonickou soutěž tuším tady nikdo někdy o tím nevyhlašoval. Já chápu, že doposud jsme často slýchávali, že investice do projektových dokumentací jsou takové jako někdy zbytečné, někdy, že to je hodně peněz, takže si s tím prováděcí firmy poradí lépe. Nicméně je spousta obcí, které už nalezly cestu realizace investičních záměrů prostřednictvím architektonických soutěží. Vybírají za to ocenění architektonických soutěží, designových soutěží a myslím si, že tím se ty obce i zviditelní. Nechci tady přihřívat se cizí polívčičku, ale myslím
myslím, že když se podíváte do Bezněnického, vidíte tam několik staveb, které byly oceněné, tak je možná můžeme některé stavby závidět. Ale je to tam právě proto, že se nebáli jít cestou architektů. Takže to je jenom také pro úvod. Děkuju. A vytáhli byste se tomu vytáčení, že jsme měli něco doplnit. Já to jenom doplním v tom, že Lipčické náměstí je opravdu nejvýznamnější místo v Lipčicích a nikdy ho nikam nepřisuneme, nějaký kopec nebo někam v řece, prostě tady je to přirozené centrum a zaslouží si pozornost. Já vím, že se ty částky v těch architektonických soutěžích nepohybují v žádných závratných sumách s ohledem na rozpočty obcí a tady teď, jak jsem jenom rychle nahlídla, tak nějaká obec měla Lysá nad Labem, tam měla centrum obce Lysá nad Labem, revitalizace náměstí a celkově do té soutěže dají třeba 250-300 tisíc. Což je to asi 2-2,5%. Což vzhledem potom k těm nákladům realizačním a k tomu, že je to na desítky, možná stovky let do budoucna a s ohledem na to, že třeba náš rozpočet je okolo 55 milionů za rok, a máme tam velké rezervy a prostě dáváme výdaje různé a najednou jsou už více práce a už to tady všechno schvalujeme, tak to nejsou takové části, které by měly ohrožovat rozpočet. A já si myslím, že tyhle ty zásadní kroky ve městě a tvářnosti a fungování města by měly být opravdu hodně zváženy a z více pohledů, protože každý ten ateliér, který se přihlásí, tak má svůj specifický pohled a určitě nám všichni nenavrhnou to též. A je to prostě potom takové vodítko pro zastupitelstvo, že už ví, jak má dále přemýšlet a o čem vystupovat já. Tak, někdo další? Já tady bych se vlastně nevidím. Ano. Já si myslím, že je potřeba dobře si připravit práci, co předu s tím a nezítky, ale co udělat, jak centrem města, tak třeba s ostatními částmi toho města. A chtěl bych se zeptat tedy, jestli tu dotaci, kterou jsme získali, bychom na to nemohli nějakým způsobem strategické dokumenty, kdybychom na to mohli použít, nebo ne? Abychom to tam mohli prověřit, protože to je na studie. Jednoznačně určuje docela přesně, co z toho může být, ale já si nemyslím, že by to měly být architektonické návrhy přímo, ale není důvod to zadat z jiný peněz, jo. To jako lze, peníze jsou, jenom si je můžeme schválit. No, takhle chtěl bych dodat ještě to, další, a sice v dalším bodě budeme jednat o výkupu nemovitostí, číslo tak dále těch dvou na náměstí. Já si myslím, že to nemusí být vůbec v rozporu tyto dohody, nemusí být rozpor. Protože každý, kdo se podíval z kanceláře místo starosty na tu stranu toho náměstí, tak si uvědomuje, že s tím prostorem nejen s tím, to podotýkám, ale také s tím to je potřeba něco dělat. A tomu bude směřovat potom ten další bod, který nebude o tom, jakým způsobem to místo, které si získá, bude využíváno. Ale prostě jenom, že bude k dispozici pro budoucí architekty, aby ho zakomponovali do celkového nového pohledu na to město. Myslím, že se dá spolupovědět. Já ještě teda kous, já bych jenom teda řekl, to už tady zaznělo několikrát, možná i veřejnost nějak informovala přes různé sociální sítě. Já osobně si myslím, že koupit dva domy naproti za dost velkou částku, postavit místo nich jeden další za velmi vysokou částku, to náměstí vůbec neřeší. Ale ani trochu. Nabízí se tady naopak jiná možnost, že tam na Poličicích už jede, naproti jsou pozemky města směrem k Dušní ulici. Pokud by se mělo někdy možná uvažovat o nějakém náměstí, ale tady ten prostor podle mě a pro hromady dalších lidí je to nejmenší vhodné řešení. Utratí se peníze ještě dřív, než se vůbec kopne
někde tam nějaká pravděpodobná průlka, z kterou se tam nebude vidět, co město se zadluží 50 milionů na Axlem. Teď se hlásila Petřička Pelešková. Tak, myslím, že. Já už jsem to tady, když jsem s kolegy vždycky tady o možnosti toho náměstí, respektive teda nějaké využití tady toho území naproti úřadu, jak jsem vždycky teda říkal, a byl jsem zastáncem, že je určitě lepší oslovit několik architektonických studií nebo teda firm, aby nějakým způsobem s tím prostorem pracovali. Mně je líto, že tady vlastně vznikla taková jako domněnka děvčicí, že Foglarovi namalovali nějakou studii a to je to, co tady bude stát. Ale to si myslím, že nikdy tohle vlastně nebylo řečeno. Foglarovi udělali nějakou představu, protože ta primární, proč to vlastně celý vzniklo, bylo teda, můžeme na tom místě něco udělat, původně se mluvilo třeba o tom, tak tam bude volný prostranství, vznikla nějaký park, jako by tam vznikne prostě na místě. A pak to teda ty Foglarovi nějakým způsobem udělali nějakou teda analýzu, jako by stavu v tom městě, nějakou nezjednodušenou organizaci studii. A nakonec řekli tak dobře, mohli by tam teda spíš, než aby tam byla nějaká trouka, nějaké náměstí, volný prostor, tak tam může vzniknout nějaký dům. Takže jakoby našli využití pro to místo, ale pro mě osobně je to, mně se ten jednáky zase musím dát radu stranu říct, ale radu stranu myslím, že nikdy jako nepadlo to dogma, že tak by to mělo vypadat, a že podle jenom dokreslí tuhle studii a to na tom náměstí vznikne. To podle mě nikdy nebylo to tak podle mě nikdy skutečně jako vymyšleno, ale spoustu lidí se k tomu tady v těch Pěčicích upjalo. A myslím si, že to třeba, asi z nějaký části je to, že to naší chybou, že jsme to třeba nedokázali jako město líp vykomunikovat. Ano, to je za to. Jiří Sloko. Tak, nevím. Myslím, že jsem našla. K tomu, jak jste říkal o té dotaci, tak já se domnívám, že v té dotaci asi nejsou prostředky na to, aby se pořádala architektonická soutěž. Ta dotace je založená, aspoň tak, jak jsem ji chápala, z toho, co jsem si přečetla, na to, že je jasné zadání, ví se, co se chce pojednat, dělá se výběrové řízení podle veřejných zakázek, se domnívám. V podstatě na konkrétní projekt, kdežto my děláme soutěž nápadů, nebo neděláme. Já se snažím vás k tomu jako přesvědčit, abychom neměli jeden projekt, který vybereme na základě ceny a nějakých podmínek, nějakých kritérií, která stanoví zákon o veřejných zakázkách, ale abychom šli tou cestou té kvality návrhu a toho nápadu, který prostě může být opravdu jedinečný, protože do toho návrhu nebo do té soutěže architektonické se mohou zapojit i studenti vysokých škol, to vůbec nemusí být jako renomovaná kancelář, může to být někdo, kdo prostě najednou má vnuknutí, půjde se na to místo a řekne si, tak to je skvělý, to je zajímavý místo, prostě je to v kopci, je to atypický, je to něco úplně jiného a já bych tam viděla tohle. A to prostě z toho výběrového řízení podle zákona o veřejných zakázkách nikdy nedostaneme, protože tam dostanete soupis, tam budete mít cenu, termíny, nějaký harmonogram vypracování, počet pare, kolik vám odevzdají, ale nebudete tam mít ty výkresy, které potom tady si vystavíte a řeknete si, jo, tak takovýhle jsou možnosti, abychom si vybrali tohle, protože se nám to líbí. Jiří, děkuji. Já tady v zásadě souhlasím zcela s kolegou Vítěm Peníškem, nicméně od města jsem ještě nikdy neslyšel, proč se teda ta studie dělala, a nikdy jsem neslyšel jednoznačně, že se to teda bůrat nebude, nebo nebude se to bůrat v horizontu dvou let nebo jednoho roku. Čili myslím si, že se potom můžeme dostat nějakému návrhu usnesení, který by to mělo jednoznačně říct. Tak teď bych se přihlásil já, nebo ještě paní Páčku. Dobře. Protože nic takového, jak říkal Jiří Sokol, nerozumělo, tak můj názor je tento. Co se týká změny architektury Lipčického náměstí Svobody tedy, jsem přesvědčen a snad je tady většina lidí, co si myslí, že by se v nějaké fázi, prostě v nějakém čase by se s tím něco dělat mělo, že by měla nastat nějaká změna. Já teda souhlasím s tím, aby se provedly nějaké změny na náměstí Svobody. A týkají ty změny by se měly týkat jak horního, tak spodního náměstí.
Pak bych chtěl také říct, aby to zaznělo úplně jasně, že já budu zastávat stanovisko výkupu těchto dvou domů, protože jednak si myslím, že je správné a je to jedna ze dvou míst, kde by se, ze tří míst, kde by se dalo na tomto náměstí něco postavit. Jedno z těch míst je na území domů 77 a 81, což je paní Šlechtová, paní Lisa. Druhá možnost je v budoucnosti uvažovat o té trojici domů Městský dům, tady na náměstí, čili prodej na centrum, pan Hašek a možná i další. To je další možnost. A třetí možnost, jak pracovat s náměstím, je ten prostor toho malého domečku tady vedle úřadu, kde máme správce objektů. Tak, v každém případě podporuji revitalizaci náměstí. A dál chci, aby zaznělo, že si přeju a souhlasím s tím, aby tak závažná věc byla řešena architektonickou soutěží. Použijeme veškeré materiály předchozí jako materiály podpůrné, vyhlašujeme tedy tu soutěž, ale tím pádem taky současně říkám, že v nejbližší době, abych ji nějak vymezil tu dobu, minimálně do té doby, než proběhne architektonická soutěž, a proběhnou veškeré naše rozhodování a příslušné stavební řízení, že se nic bojovat nebude. Tohle je můj názor. A to je všechno. Prosím, paní Žilko, vy jste mě tady, že si mě paní Žilko. Tak já, jestli můžu ještě vytvořit názor na pana Jitka. Vy tady říkal, že nikdy jednoznačně nezaznělo to, že ty dva domy se vykupují proto, že se zbourají. Tam místo nich je tady nějaká nárava toho, co tam nějaký konstruktivní. A to nebylo součástí náměstí. Protože pokud si vzpomenu zpátky, tak my jsme tady na podzimním zastupitelstvu v září si schválili usnesení, které radě města zadávalo právě podmínku, že by se o architektonickou soutěž měla postarat. To znamená minimálně se ty podmínky vyhlášení a na to návazné věci. Naopak za další tři měsíce v prosinci místo architektonické soutěže jsme tady byli postaveni před projektor a byl nám přednesen jeden návrh ze studia Fogar, kdy teda bylo to studio poptáno s jednou konkrétní věcí. Ne, že by se byly poptány všeobecně na revitalizaci Krtiského náměstí, kde všude by mohly vzniknout možnosti, jak to náměstí změnit nebo to křižovatku. Ale byly poptány jedním tímhle konkrétním místem, a to tímhle místem po těch dvou domech. A na základě toho teda oni udělali studii, která se shodneme, není ošklivá, myslím, že se líbí celkem nám všem. Nicméně neřeší to v danou situaci to, o co jsme tady usilovali. Že by teda tady měla proběhnout za prvé nějaká veřejná diskuze vůbec, co by ty občané chtěli a měli by dostat na výběr z několika možných návrhů a případně míst, jak by se to náměstí dalo řešit. To tady právě neproběhlo. A tím, že jsme byli postaveni přes hotovou věc, že se udělala studie, jedna konkrétní studie na jedno konkrétní místo, tak zase nevidím úplně jakoby důvod, jestliže si máme schvalovat výkup těchto domů. Proč by najednou teda město mělo mít tyto domy ve vlastnictví, když teda s nimi nezamýšlí to je zbourat a místo nich tam něco postavit, protože ještě tady připomenu, že jsme byli i upomínáni tady od pana Urbánka, že tady vzniká nějaká časová tíseň, kdy prostě tyto domy jsou teď na prodej a my prostě promeškáme jedinečnou šanci je koupit. Pokud si vzpomenu, úplně stejná časová tíseň byla překládána v momentě, kdy se usilovala o koupit do domu. Byl to úplně ten samý případ, kdy soukromí majitelé prostě ten objekt chtěli dát na prodej a město prostě, jakmile by ho nebo nekoupilo, tak by jsme promeškali jedinečnou šanci zachovat si svůj současný sál a prostory pro shromažďování. Tak je tomu tak úplně nebyla pravda, protože bylo to přesně o tom, že se nehledaly zase ty jiné možnosti, kde případně ten sál a ty prostory na to shromažďování by se mohly najít. Protože kulturní dům byl, nebo je to teďka ve stavu, jakým byl a za cenu, kterou se měl koupit, už následně teda ještě případně nekonstrukce a podobně, by bylo to rozpočet města velice zatěžující. A tohle je vlastně ten samý případ, já teda tady nevidím jako časovou píseň, kdy městu uniká jedinečná příležitost koupit nějaké dva domy a místo, které by pak se mělo stát řešením Lipčického náměstí.
Já teda osobně jsem teda mluvila i s některými vlastníky těch domů a byla jsem naopak uvedena, nebo vyvedena z omylu obráceně, že jako oni na to netlačili, teda, že ty domy se musí teď hned prodat a že teda pak, když město nebude ten zájemce, že to okamžitě nabídnou nikomu jinému. Samozřejmě, že mají tu možnost a že se vždycky může najít někdo z řad občanů. Ale tak si jenom shrnout, že to si nemyslím, že je úplně pravda, že bychom nebyli nikdy postavení před tou věc, že se tady vykoupí dva domy, které se zbourají a místo toho se postaví to, co už bylo namalováno, bez ohledu na to, že teda měla rada už od září 2016 na stole usnesení, kdy se tomu architektonický soutěž měla věnovat jako celkově na toto místo. Myslím, že jsem teď někdo hlasil. Já bych ráda se vrátila k tomu úplně původnímu důvodu, proč jsme ten bod navrhli. A ještě předtím jenom krátkou odbočku, protože jsme tam měli ještě jeden takový podbod, a to byla veřejná beseda o tom prostoru náměstí nebo na téma rozšíření náměstí, kterou jsme navrhovali uspořádat. Pan starosta nebo možná rada města to zareagovali velmi, velmi rychle a svolali tu veřejnou besedu, tuším, na 20. dubna. A já jsem chtěla jenom poprosit, jestli byste nám mohli říct něco konkrétnějšího, anebo naopak vyslechnout ještě nějaké naše konkrétní podněty, které by mohly k té besedě přispět. Konkrétně mám na mysli, že bychom byli rádi, aby se té řízení té besedy byl nějaký profesionál zvenčí, nějaký moderátor, a aby ta beseda byla na jedno téma. Teď jsme tam v návrhu dostali ještě bod rozšíření kapacity základní školy, který mi tam úplně k tomu tématu nesedí. Tak jenom, jestli se dá ještě dál nějak pracovat s tím, jak ta veselé bude vypadat? Tak, Vítěho, jestli dovolíš, ty jsi se zeptal, v první řadě jste se ptal, to se zdál jako důležité, jestli tuto veselu povede nějaký profesionální moderátor. Ano, dneska jsem udělal, dostal jsem první reakci, kde pracuju, nechci se to organizuje, poptal jsem, mám nabídku dvou moderátorů, jedna se mi zdá jako kvalitní, protože má dlouhou praxi moderování nejrůznějších právě těchto záležitostí z oboru stavebnictví, různé věci. Není to prostě moderátor z televize, který by dělal show nějakou, ale je to profík, který se vyzná v těchto věcech. Já ujišťuji vás, že to bude profesionál a že to nebudu já, že to bude někdo, kdo skutečně jako to dělá. Jako druhou, na vás a teď myslím, na vás bych měl paní Tráčková, a všem bych tedy chtěl říct, že vy jste zmínili asi dvakrát otázku kulturního domu. Ano, kulturní dům jsme nekoupili už v roce 2002, nekoupili jsme ho ani teď, my ho prostě nemáme a mít ho nebudeme, protože poslední dopis z 29. března od majitelů Ivana Machálka a Bohunovského říká, dovolte, abych vám oznámili, že ke dní 28.2.2017 ukončujeme svoji aktivitu v objektu 354 kulturní dům Letecká ulice, a to tím způsobem, že celá nemovitost přechází k tomuto dni na nového vlastníka, firmu Great Home SRO se sídlem Limuská 21 10/8/1 Praha 10 Strašnice. Transfer vlastnictví nemovitosti s odkazem na plnou právní úpravu v žádném případě se nedotkne platné nájemní smlouvy a vyplývajících závazků jednotlivých stran. Nájemní smlouva tedy platí bez přerušení a nový vlastník nemovitosti se s vámi neprodleně kontaktuje. Předal tuto informaci Ivan Machálek, Bohunovský podpis. Tím jsem chtěl říct, že ještě po dobu příštího roku, a domnívám se, podle smlouvy, teď si to fakt nepamatuju, ještě další rok měli jsme fungovat v kulturním domě, potom to skončí. Pak dojde pravděpodobně, oni budou, jak mě informovali, částečně usilovat o změnu územního plánu, aby kvalifikovali jinak to území, kde je kultura, a bude tam něco jiného, pravděpodobně byty. To
To je otázka baráku, který jsme mohli koupit, nekoupili jsme, nekoupíme. Jo, tím to končí a musíme tu situaci řešit. Tak se vrátím. Tu jednu část si mi vzal teda, a to byl ten kulturák, že teď se teda na to jakoby spěchalo, aby si ten kulturák koupil a řekalo se, že když to nekoupíme, že nám ta příležitost uteče. To je pravda, že on městu dvakrát získat ten kulturák. Takže kulturák se jakoby tím bez tím vyřešit. Takže to je takhle jako podle mě zajímavá příležitost, jak by se dalo řešit nějaký prostor, který to město prostě potřebuje. Tak. Tady ten výkup těch toho pozemku, teda v domě 70-81, je zase taková dopadná příležitost, protože to je prostě jedinečné místo a takovýhle míst v té obci prostě moc není. Nejsou. Takže si myslím, že to je příležitost, kterou bychom jako měli využít. A byl by se já osobně rád, kdyby prostě za dva měsíce jsme si říkali, ta kultura trvá, my tady na náměstí nemáme, tak zase musíme vymýšlet něco jiného. Myslím si, že škoda jako přicházet do toho centru. Já jsem pořád přesvědčený, že prostě to má pro to město tu hodnotu, že je to v té centrální poloze. A že je dobrý prostě, aby ten život se jako držel tady víc v tom centru. Vždycky se tady často jako mluví, jak je to tady vlastně to centrum a doprava strašná, jak tady je a nějaký parkování. Ale mi to tady přijde ty ruči, co jsou pořád takový klidový. Když to centrum je jakoby, tak je tady pár okruhů, který funguje, ale kdyby se tady třeba vybudovalo něco nového, to se mohlo přitáhnout další, mohli byste tady vytvořit další úspěch. Skutečně jakoby nějaký to centrum by konečně v těch Lipčicích mohlo vzniknout a to si myslím, že je prostě cena. Jestli tady vznikne přímo jako uvozovka spolkový dům, kulturní dům, to podle mě není úplně ta otázka. Já si myslím, že ta podoba, co rád si vyhodovali, se může docela výrazným způsobem změnit. Může tam být, já nevím, to je úplně fantazie. Lékařský, může tam být něco. Může tam něco, nějaká občanská vybavenost prostě pro lidi, ale myslím si, že je prostě dobrý, aby to město jako si tu část v tom centru prostě vzal a nějakým způsobem měl možnost s ní pracovat. Já jsem toho prostě zastánce, možná se popletu, slyšel jsem, že spousta lidí na křižovatkách jsem četl samozřejmě ty ankety, které jste tam měli, až jsem si začal říkat, tak já si uvažu nějaký způsob asi cestně, protože spousta lidí se jako říká, ne, čemu centrum ve městě, uděláme si někde něco. Myslím, že paní Ženka Felešková se nám... Jo, takže proto si říkají, že já jsem asi nikdy občan, že bych se chtěl něco ve městě jako v centru. Já jsem teda chtěla panu starostovi poděkovat, že teda budeme mít moderovanou diskusi na továrně při řešení takové jako poměrně veřejnosti, veřejnost zajímavé diskusy o hlavně veřejných prostor ve městě, takže na to jsem ráda, že taková odborná diskuse byla nařízená. Dále bych chtěla reagovat na to, co ještě teďka říkal tady pan premiér, protože já si myslím, že je důležité, abychom věděli, jaké ty možnosti ve městě jsou, proto tady se snažím mluvit o těch architektech kteří, a urbanistech, kteří mají jako více zkušeností než my, protože my si můžeme myslet, že něco se nám líbí, něco jsme viděli, spousta nás cestuje po světě a myslím si, že nejsme lidi, kteří by nevěděli, že se dá postavit moderní dům uprostřed staré zástavby. Ale pořád si myslím, že všechno by mělo probíhat na podkladě nějaké vize, nějaké představy, která byla někde zmocněna, nejenom na základě našeho pocitu. To je jenom jako moje vsuvka k tomu, co tady tý zaznělo. No, takže pokud bychom se teda shodli na tom, že architektonické soutěži a její přípravě ano, takže zatím teda mám pocit, že i pana starosty něco takového zaznělo, tak jestli dovolíte, já jsem teda nemohl to písemně na tom mobilu, protože jsem to nestihla vytisknout, tak bych se pokusila říct návrh usnesení, jsou tam nějaká data, která doufám, že bychom eventuálně nějakým způsobem vyladili, je to jako koncert, jo? Protože proto jsme tam ani ten bod nedali s návrhem usnesení, protože jsme očekávali, že je vhodné o tom hovořit navzájem a eventuálně i to usnesení utvořit teda společně, takže když dovolíte, já se to pokusím přečíst toho hodnotu. Zastupitelstvo města ukládá radě města do 31. května 2017. Nedokážu říct, jestli to není příliš brzo.
nebo ještě bychom to měli posunout. Vypracovat ve spolupráci s Českou komorou architektů zadávací dokumentaci pro vyhlášení architektonické soutěže na návrh revitalizace náměstí Svobody. Ten soutěže na návrh je důležitá, protože my chceme mít ty nápady, chceme mít prostě ten základ, jakoby nějakou tu studii, které by se dávalo vycházet. Dál, za zastupitelstvo města ukládá radě města předložit zastupitelstvo nejpozději do 36. nebo 7.8., jak se dohodneme, zadávací podmínky ke schválení. A poslední bod, zastupitelstvo města ukládá radě města nejpozději do 30. září, zase si řekneme, jestli ano nebo ne, vyhlásit architektonickou soutěž podle schválených zadávacích podmínek. No, to je jako návrh, který tady říkám, tak jestli byste tam chtěli něco upravit nebo říct ty termíny, já bych se mě chtěl zeptat, na vaši aktivitu s komorou architektů. A pak bych se zeptat, jestli vy ukládáte zase v radě, jestli byste mohla na tom participovat, jestli ty radě nám pomocná v tom, protože ty kontakty samozřejmě nechají se sehnat nějak veřejně, ale jestliže už máte nějakou, jak říká, cestu někomu, tak určitě to je lepší, když s tím jednáte, než když budeme schánit někoho. Paní architektka Špačková je ochotná nám být napomocná i s jednou zkusky, abychom prostě dohodli, jaké ty podmínky jsou a oni s tím mají velké zkušenosti, takže určitě dále. Potom ta druhá věc s tím termínu, skutečně ten první termín si taky vádná, prvního května, mi připadá hodně přitažený, když jsme zvědli, že to nějaká veřejná diskuze a už to zpracování nějakých těch výsledků do závěrky, takže věřím, že to sice bude diskuze, ale bude nějaký závěr nebo nějaký směr, kam se vrátila, tak to mohlo být třeba podkladem pro vypracování nějakých těch výsledků. To jsem říkal, že ty termíny jsou jen tak prostě, aby bylo zase, že se nějakým způsobem to bude posouvat, protože... Ty termíny, aby to nebylo nedohlednou, protože... Tak, proto říkám, že o těch termínech můžeme hovořit. Zeptal bych se návrhové komise, jestli stihla si zapsat. No, to je tak dlouhý, tak bych poprosil paní inženýrku, aby nám... Takže... Já si můžu poprosit technicky, až to Petra bude číst, takže bychom si vždycky se zastavili, my bychom si řekli nějaké to datum a pokračovali bychom dál, že by i návrhová komise si to chtěla poznačit. Začali bychom po blocích. Zastupitelstvo města ukládá radě města do 31. května 2017 vypracovat. Dobře, tak do. Zadávací dokumentaci. Pro vyhlášení architektonické soutěže. Může veřejnost poznat? Vidím ještě ne, nebylo by to moc rozhodné, tam jsou výkrády. Tak až se domluvíme tady, tak dáme vyřečené. No tady není. Dál. Zastupitelstvo města ukládá radě města. Předložit zastupitelstvu. Nepozději do. Vyhlásit architektonickou soutěž. Podle schválené zadávací dokumentace.
Můžu mít ještě návrh. Pokud se ukládá ten úkol radě, doporučoval bych, aby tam byly dle zvážení rady. Já vás myslím, že v žádném případě mě nejde o žádný prodlužování tohoto termínu, pak já mám za něco nejrychlejší řešení tohoto prostoru. Ale rada si to musí nějak promyslet, konzultovat s paní Žirkou Špačkou, jaké jsou časové možnosti, aby jsme tam nestřihli. Tu je teda pak to neměnili, jo? Že by se rada rozhodla, až to má rada. Hlásil se pan kolega Vítěk. To schválení toho zadání, schvaluje zadání kdo? Prosím, samozřejmě ten předem rozešel. Není teda ten, to vypsání té vlastní soutěže nestačí, ne, o tom schválit až na další zastupitelstvo. Protože stejně bude nejdřív se schvalovat zadání, teda, který se tady schválíme, a pak se takové vypsalovat soutěž. Jasně, tak tady bylo takové jako ucelené kroky toho plánu, co by teda mělo nastat. Já doporučuji, abychom tam určitě nějaké termíny měli, abychom se nedostali do situace, kterou tady zmiňovala Ilona Ptáčková, že bylo nějaké usnesení ze září a teď už máme duben a nic se neděje. Asi to první datum posledního květa je příliš brzy a zkusme najít nějaké reálné datum a od toho odvodit na další. A nebo dát nám termín vyhlášení té soutěže, třeba posunout, že do konce roku bude vyhlášena, to si myslím, že už je docela velký prostor na to, aby... Já jestli se domluvím k datumu do usnesení, tak bych ještě teda chtěla dát hlasovat, protože myslím, že to bude veřejnost. Jasně, to čekám, až domluví zastupitelé, tak nechám. Udělám to hned, aniž bych o tom hlasoval. Dáme prostor veřejnosti. Ano, veřejnost. Radím Tobolka, dobrý den. Mně to připadá, ta diskuze hrozně zajímavá, jsem vděčný za to, že jsem jako tady můžu poslouchat. Mně se zdá, jak pan starosta říkal, ty prostory spolu souvisí, to je všechno centrum města, ta náměstí Svobody, tady jak je ke koupališti, tady ta teoreticky proluka, nebo prostě ty dva domy, o kterých se bude jednat v dalším bodě, a plus tady jako nejradikálnější jako nebo nejvelkorysejší řešení ještě zavzít do nějaké studie, jak říkal pan Harazin, ten prostor mezi Libušinou ulicí vlastně a kostelem a radnicí. Takže kdybych vypisoval nějakou soutěž, to jsem jako, budu vděčný, tak bych to pojal všechno dohromady. No. A takže to je to město. A pak jsem chtěl říct spolehnu těch domů. Ano, je to město pak může prodat ty domy, když se zjistí, že tam jaksi třeba by nějaký jiný než městský investor se na tom podílet. Takže to, myslím, není úplně zásadní problém. Děkuji. Pane doktore, děkuji. Další z veřejnosti. Pan Cej. Tomáš Cej, já jsem tady farář ke kostelu, by to mohlo zasahovat. Já bych jenom doporučil, když takhle se něco schválí, třeba studie, okamžitě se najednou spekulanti, kteří vám ty buď ty domy naproti, nebo tamhle, který jde koupí, aby už na ně nedosáhnete. Kdybyste si měli vyjednat třeba předkupní právo u těch majitelů. Něco takového, než je třeba koupit a pak je prodat, ale to prostě je všude. I kdyby tady nikdo nebyl, kdo to udělá, když zjistí, že tady padla studie, tady to bude, takže poběží. Nikdo z nás, tak to udělá někdo, kdo se o tom doví. Prostě vám to nějaký greyhound, nebo co to bylo, koupilo, tahle kultura, tak nám tohle koupí taky a pak vás bude vydírat jedním domem třeba. To předkupní práva si myslím, že by něco mohlo vyšlovat. Ano, jenom takovou maličkost, jo. Co se týče nemovitosti panství se, tak to nevím přesně, ale co se týče nemovitosti ve vaší paní Žlejkatové, ta paní Žlejkatová si zakoupila se svým přítelem dům ve Valvare. V současné době ten dům rekonstruuje a tento dům bude prodávat, takže ať chceme nebo nechceme se dostaneme asi během několika měsíců do podobné situace jako v tom, když ten dům nekoupíme, to se jde situace jako s tím kulturákem, že někdo si to koupí. A já nevím, já se ptám tady vás ty veřejnosti, jestli si skutečně myslíte, že ten hlavně ten dům v té zatáčce ideálně, aby tam zůstal další 50 let, já si to tady nemyslím. Pojďte dokončit usnesení, to je závažná věc, bylo to vymyšleno. Usnesení, máte usnesení, prosím vás, něco? Pobrhájem, ano, pan Já bych jenom malou poznámečku,
tady hovoříte o tom velkém náměstí nahoře, který je plný zeleně, stromů, a tady perzekuje lidi kvůli 6 metrů trávy. To je jenom tak. Dobře, děkuju. Čili, já bych se chtěl zeptat. Má někdo doplnění něco doplňujícího tomto usnesení? Tak, ty termíny. Já teda navrhuji, pověřuje radu města vyhlášením architektonické soutěže do 31.12. roku 2017. A z těch prvních částí, které by se měly udělat? Já si tak, aby to zastupitelstvo schválilo před tím termínem, bylo zbytečně. Si budete souhlasit. Pak máme toto vyřešeno a musím se zeptat, kdo je pro přijetí toho usnesení. To je to ještě jestli navrhoval, než jsem má to teda zapsáno. Já to mám napsané a to přečtu. To je to přijetí. Radši, je to vážné. Zastupitelstvo města ukládá radě města vypracovat. Tam bylo datum, takhle tam nebude. Poškrtám. Vypracovat ve spolupráci s Českou komorou architektů zadávací dokumentaci pro vyhlášení architektonické soutěže na návrh na revitalizaci na městí Svobody. Zastupitelstvo města ukládá radní města předložit před vyhlášením soutěže zastupitelstvu. Ukládá radní město předložit tento návrh. Město ukládá radní města do 31.12.17 vyhlásit architektonickou soutěž podle schválené zadávací dokumentace. Dobře. Tak, kdo je pro přijetí usnesení? 15. Děkuju.